will continue about Upadesamrit. We started that morning. Budeme pokračovat s tím, čím jsme začali ráno. Srila Rupa Goswami. Šli Rupa Goswami. Now he is describing, explaining Popisuje a vysvětluje the nectarian advices from Sriman Mahaprabhu. ty nektarové pokyny pána Mahaprabhu Chaitanya And also instructions. a jeho instrukce. First he explained about the controlling senses and tendencies. Tak ze začátku popisuje o kontrole smyslů a těchto chutí. Now he's explaining about our behavior A teď vlastně popisuje o našem and also some chování tendencies. a o našich sklonech. In this next sloka, he's saying, V následujícím verši říká, Atyahara prayasascha prajalpo nyomagraha janasangyascha laulyancha sharvi bhaktir vinashyati. These all points, these 6 points he explained here. těch 6 bodů, které zde vysvětluje, Atyahara prayasascha prajalpa nyomagraha janasangyascha laulyancha sharvi bhaktir vinashyati. těch 6 bodů vlastně v tom That verši. means A znamená to, trying for eating so much food, když se týká vlastně next jezení this. spousty jídla, prajalpa, talking nonsense, prajalpa znamená so much, mluvit nesmysly, mluvit příliš, niyamagraha, namagraha. in the way to following all so many niyamas, rules, we are breaking our daily duties sometimes. Další se týká toho, že když následujeme příliš různých usměrnění a příkazů, tak vlastně přijdeme o ten vlastně smysl hlavní Then praktice. we are breaking to follow the rules. Další je Niyamagraha, Following too strictly or not following? těch pravidel. yes, It could mean either. yes. Mainly niyamagraha means they are starting to follow some things, but at the end they are leaving these all activities to following their rules exactly. That is called niyamagraha. To je niyamagraha, znamená, že vlastně člověk už potom následuje jenom ty pravidla. Then so many association Další je příliš společnosti. and the greed. A další je chamtivost. This 6 is most important parts of our life. We have to leave these tendencies. Těchto 6 bodů to jsou důležité části vlastně našeho života, které bychom měli opustit. First, Zanechat sklonu. eating tendency. Například ta chuť k jídlu, sklon jako jíst. We cannot control ourselves. Nejsme schopni to sami kontrolovat. When we'll get nice food, Když dostaneme nějaký dobrý jídlo, we'll jump. tak potom úplně skočíme. Nice halva this lunch. A byla dobrá chalva vždycky. Also I like to take nice halwa. On taky si dává rád dobrou chalvu. Mainly Gopal Sarva is very expert on this. By eating prasadam, we grow. Když He's jíme not prasadam, tak talking rosteme. about prasada. Ale tady se nemluví o prasadam. Ahar here, what is the difference Jaký je v tom rozdíl? Overeating. between overeating, about ordinary food and prasad? Jaký je rozdíl mezi normálním jezením, přejídáním se a jezením prasadam? We can accept prasad, Prasadam můžeme přijmout but we can eating foods. a můžeme jíst jídlo.
That is the difference. To je ten rozdíl. Prasad is like a blessings. Prasadám to je vlastně požehnání. By prasad, what we are chanting before taking prasad, To, co zpíváme předtím, než si dáme ten prasádám, just remember this. pamatujte si to? Pamatujte si to? Kurivare jiv hajay, shak prasad anna dilay. Krishna baro dayamoy. Kurivare jiv hajay, shak prasad anna dila bhai. Shanam mrito khao radha Krishna gunagao premi rakho chaitanya. Isn't it? Je to tak? We are always chanting this Vždycky tohle zpíváme. before taking prasad. Předtím, než si přijmeme prasádám. Which benefits will get to take this prasad? Jaký získáme prospěch z toho, že si dáme ten prasádám? If we will take always, if we will accept always the prasad of Krishna, then we can destroy this tendency for eating food so much. Takže když budeme vlastně přijímat prasádám, tak nám to pomůže zničit ten sklon k tomu přijídání se. Because for eating food, we have natural tendency, Ten sklon vlastně k jezení, to je přirozený. but we have to leave this tendency. Ale stejně ho musíme vlastně zanechat. Otherwise, it will give us problem. That means it will destroy our bhakti. Jinak by nám to mohlo přinést totiž velký problémy, mohlo by to dokonce zničit naší bhakti. You can take prasad, Můžete přijímat prasádu, but if you take so much ordinary food, then from this food you will get problem in your life. a když si budete dávat hodně obyčejného jídla, tak Because budete you know, z toho problémy v životě. From all foods, we can get some vibration. Protože z každého jídla získáváme nějakou vibraci. From all foods, we can get some vibration. Z každého jídla získáváme From nějakou whom? vibraci. We'll get this vegetables. Od koho jsme to třeba dostali, From whom we'll get these foods. od koho jsme dostali to We jídlo, have to accept his vibrations also. tak vlastně automaticky přijímáte ty jeho vibrace s tím jídlem. That's why eating so much food, it's very problematic for us. Takže z toho It will důvodu destroy our jezení, own devotion, bhakti. jezení velkého množství jídla je pro nás velkým problémem a může zničit naši oddanost. That's why scriptures, they said so many things about to accept some things, to whom we should not accept anything. Takže vlastně v šástře se hodně píše o tom, co můžeme přijmout a od koho to můžeme přijmout. From Pravanchak, Od cheater, we should not accept anything. čítrak. Because then this tendency will come. Od někoho čítrak means? Cheater. Je čítr. Od pohodníka nemůžeme nic přijmout, protože bychom přijali to vlastně jeho sklony podvádět. Thief, Od zloděje taky nemůžeme nic přijmout. king, Od krále taky ne. landlord, Od nějakého Temple líního pána. president. Sorry. Od prezidenta. Sorry, I cooked Od today. chrámového President, prezidenta. I'm talking about something else. Putin. You mean Putin? Nice one. Nice. we should not accept anything from them. Od takovéhle nemůžeme nic přijímat. Why? Proč? Because then we'll get their vibration, Protože když to their přijmeme od nich, guna. tak dostaneme tu jejich Their vibraci consciousness. Yes. a jejich vědomí. Why landlord? Proč tam je ten Landlord pán? and king is the same. Král, lenní pán, to je to tež. You are landlord? Well, landlord means also someone who owns, for example, the No, house. that is not. In India, landlord means like a local king. Lenní pán znamená Like a nějaký small docela king. vlastní For example, dům, tak Gopal on is říká, a že to ne, landlord to here. je No, něco jako like a vlastní. small king. He doesn't own anything here. To je něco jako kníže, hrabě. Okay. Because It all belongs to Krishna. then these Gopal. qualities will come Super. and it will destroy our bhakti. Protože will potom přijdou destroy ty jeho vlastnosti a zničí The naši mood oddanost. of sattva. A zničí tu kvalitu dobra. That's why we have to be very careful about this all. Z toho důvodu musíme být velmi opatrní v
těchto věcí. We have to take prasad, not the ordinary food. Musíme přijímat prasádam, ne obyčejný. If there's no way, then accept little. A když není jiná možnost, tak můžeme You have přijmout to leave malé the množství. tendency to get so much food, to eat so much food. Získali ten slon přijímat. No more going to hodně Chinese jídla. restaurants then. And then prajalpa. Další bod je prajalpa. Prajalpa means talking nonsense. To znamená mluvit nesmysly. Yes, Jo. you can use your speaking ability to chant Mahamantra. Tu vaši schopnost řeči můžete používat k tomu, As abyste much- recitovali Mahamantru. As possible, you have to engage your tongue Čím víc, tím líp musíte zaměstnat ten For? jazyk Krishna's katha, příběhům o Krišnovi, for bhakta katha, příběhům o oddaných. for this all good things. Těmhle dobrým věcem vlastně Good věnovat tu activities. řeč, dobrým aktivitám. Also talking about bhajan, sharing your bhajan. Bavit se o tom bhajanu vzájemně, o to dělit But if we zkušenost. talk so much for this material world, A když se budeme bavit hodně o těch hmotných záležitostech hmotného světa, then your bhakti will hide herself inside tak ta us. bhakti se vlastně sama schová ve vás. We must know this. Musíme to vědět. If one time we will get this seed of bhakti, Pokud No, jednou heart. získáme v srdci to semínko it will oddanosti, never destroy. tak se nikdy nezničí už. And the devotees also never destroy. A ten oddaný se taky nezničí. Because when Bhagavan he said this, no me bhaktya pranashati. To vlastně slibuje Krishna. My bhakta, my devotees are eternal. Můj oddaný je They will věčný. never die. Ten nikdy nezemře. It is impossible to Není to destroy možné. them. Není možné je zničit. But Ale if we have not these favorable activities for Krishna, then which bhakti will grow in our heart, it will hide herself. You'll be jestliže covered. se nebudeme Yes. věnovat těm aktivitám, které vlastně podporují růst té bhakti, tak to Should bhakti cover se us. schová. Schová se vlastně v nás. And it will happen in our life A stane sometimes. se nám to občas v životě. The next point, Další bod. after some time, also said this in this sloka, that janasangyascha, how bhakti will hide herself Další bod mluví o tom, jak se ta bhakti vlastně for schová. association. Je to kvůli společnosti. Association is very important for our life, janasangyascha. Společnost vlastně v našich životech hraje důležitou roli. It's very important. Velmi Because- důležitou. By our association, we'll get knowledge, Protože díky and společnosti we'll get the darkness. získáváme poznání Darkness, a temnotu. Ignorance. ignorance, that means Nevědomí. ignorance. And also the false ego will come. A taky to způsobí, že přijde falešné ego. If somebody will praise you so much, Jestliže vás bude někdo chválit hodně, then ego will come to you. tak vám Oh, naroste to ego. I'm some like Začnete this. si myslet, že jste někdo speciální. That's why you have to be careful. Takže z toho důvodu musíme být opatrní. In Prema Bhakti Chandrika, we'll go there. Knize Prema Bhakti Chandrika, There Narthandas Thakur again and again he knocked us to be careful about this Sangha vlastně association. ten autor Narottam Thakur nás opakovaně tam varuje. Very varuje nice opatrně, verse co se týče About this společnosti. Sangha is there. Jodi chinto nijo hito, sadhu sange karo preto, asat sango na koriha khane, কুকুর ভবনে গেলে অস্থি চর্ম সদা মিলে গজদন্ত মুক্তা সিংহস্থানে. In our life, we'll get so many associations, so many Během života relations, so vlastně many získáme connections. spoustu různých společností. But Dostaneme we have se- to choose a musíme best si one. vybrat vždycky tu nejlepší. If you want to do something good for your life,
then you have to choose the best sangha. Jestliže chcete udělat něco, co je dobrýho pro vás život, tak si musíte vybrat dobrou společnost. Sadhu sangha. A nejlepší je sadhu sangha, společnost oddaných. Why? Proč? By them we can grow up our bhakti. We can grow, can establish. Protože díky něm se ta naše oddanost By pevní a může by pure devotees, díky čistým oddaným we can collect so much knowledge about Krishna bhakti. můžeme nazbírat spoustu poznání o oddanosti Krišnovi. And that is very important To je to velmi get the blessings in our life. důležité získat toto požehnání v našich životech. If you want to do something good for your life, then choose your association as sadhu. That means bhakta sangha. Jestli chcete udělat něco dobrého pro své životy, tak si You vyberte have to live společnost oddaných. the association for the asat. Asat means here. Generally, asat means like thief, cheater. Měli bychom se určitě Bad vyvarovat association, unwanted společnosti, association. Bad association. takzvané asat, což jsou Asat. například zloději, But here- prostě špatná společnost. Here he mentioned this point about asat is who is against Krishna. Ale v tomto případě, v tom verši, on když používá slovo asat, tak tím myslí vlastně jakákoliv společnost Who is toho, against kdo je devotees. proti Krišnovi, a kdo je proti oddaným, kdo je nepříznivý tomu. And 6 Goswamis, they also said this, we should leave the association of who is getting association of these bad qualities, this asat. Říkali to i 6 Gosvámí, že musíme opustit tu společnost Not těch, kteří direct, se stýkají s not těmi. indirect. Ani prostě přímo, ani nepřímo se nemůžeme s nimi stýkat. Nemůžeme se stýkat ani s těma, kdo se stýkají Then s těma, co they jsou will proti Krišnu. flow these qualities to you. Protože jinak k vám může se přenést, proudit k vám ta energie a ty vlastnosti špatné. And that is also very important. If you want to go someone who has nothing, you'll not get anything from him. Když jdete za někým, kdo nic nemá, tak od And něj there nic he nemůžete gave získat. one example Tady je that příklad, if you go to the house of a dog, když půjdete do psí bouly, then you will find there some bones, tak tam najdete some kosti, skins, some leathers, nějakou kůži like this. možná, o takové věci. because in his house you can get like this. V psí boudě takovéhle věci jsou. But if you go in the cave of a lion, A když půjdete do lví, jeho doupěte, then you can find there gajaranta. That means the ivory. You know ivory? Slonovina. jo, The tak teeth tam of můžete elephant. najít ty klejsly. You can get the jewels which is coming out from elephants. Gajaranta, mukta, gajamukta. You'll find there. Why? Because lion has this ability to kill an elephant. A proč to taky? Protože lev je schopný ulovit toho slona. If you go to the cave of a lion, then you'll find this, such kinds of very valuable. Tak když půjdete do lví doupěte, tak tam můžete najít dokonce Same takové as. cenné věci, jako... If you go to the saint, if you go to devotees, A zrovna tak, když půjdete za oddaným nebo za světcem, then you will get such kinds of jewel tak ty mají taky takové vlastně from tam. them, like Krishna Bhakti, A to je Krišna, oddanost Krišnovi. like the knowledge of Krishna, To the povědomí truths o about Krišnovi. Krishna, you can get. But if you go to the Můžete to od ordinary něj person získat, a když půjdete k obyčejnému who člověku, has such bad qualities, který má nějaký who is špatný against of vlastnosti, devotees, který je proti oddaným, then from them you will get this against tendency of Krishna. tak od nich získáte ten sklon jako být proti. They will poke you again and again. Oh, don't do that, don't do that, don't Oni do vás that. budou popichovat, prostě furt říkat, nedělej tohle, nedělej tamto. That is why you have to choose. It depends on us. Musíme si vybrat, záleží to na nás. If you want to do something good for our life, then we have to choose our association the best. Když chceme něco dobrého udělat v našich životech, tak musíme vybrat tu nejlepší společnost. And when you will talk too much, that means this prajalpa, A
tam, jak jsme říkali Prajalpa, když mluvíte with this outer person, s těma vnějšíma lidma, then you can store, your heart will be full with this outer world. tak můžete srdce zaplnit těma vlastně vnějšíma věcmi. When you will listen so much outer things, Když to budete poslouchat, when you will talking so much, budete o tom mluvit hodně, when your heart will full with this outer knowledge, tím zaplním tohleto vlastně then your vnější mind will vědomost, follow this. tak vaše mysl to bude následovat. Your mind will go in another direction Ta than mysl Krishna. bude úplně jiným směrem než k Krišnovi. Then you will not come to Krishna. Tak se You will go to nedostanete these k all words. Krišnovi, budete You will follow k this tomu all. světu, budete následovat všechno tohleto. That's why we have to be careful about talking. Z toho důvodu musíme být velmi opatrní, co Yes, mluvíme. when we are here in this material world, we have to talk. Když jsme v hmotném světě, tak vlastně musíme So many outer things we have to talk with outer person, with outer subject. Neustále talk jsou about nějaké this. lidi, But- ty předměty, které se musí We probírat. should be careful. Ale i tak musíme být jako opatrní. We have to make it in a lure. Vlastně co Not so nejméně. much. Ne moc. We have to look the tendency to doing blah blah blah. Jako hlavně ten sklon prostě plácat. Then niyamagraha, Tak je další bod. Nemá graha. living the activities following the instructions of scriptures. To je living the activity Following the scriptures. následování písma. How? Sadhaka will start his bhajan Když to follow the rules, sadaka začne bhajan, to follow the rules, tak tam následuje pravidla. and after some time, Po nějaké, what will happen? co se stane, Maybe some rule po nějaký will be době, very critical for him. nějaký ty pravidla se pro něj stanou jako hodně přísný. Then he will try to make it easy. Tak se pokusí si By to zjednodušit sám vlastně. By himself. That means then he will speculate this. Takže vlastně to udělá sám, znamená, že bude spekulovat o tom. And when one will start this, A jakmile s tím člověk jednou začne following the speculation rules and regulation, nasledovat nějaké své spekulativní then he will pravidla, try to provoke others. tak v tu chvíli se člověk pokusí vlastně i to vysvětlovat That is ostatním our a tendency. poučovat je. Že k tomu bývá sklon, že si člověk ustanoví vlastně nějaké své vlastní To pravidla stop a začne everyone. to učit That ostatní. everyone will say, oh, you are not doing the right things. To stop everything, should provoke others to follow his. Protože jinak Follow vlastně him. by ti všichni říkali, že to děláš špatně, tak vlastně ty budeš se snažit jim You vysvětlit, know the že very ne, nice to je story takhle. about this fox, Máme o tom nějakou hezkou povídku, blue fox. bylo o té lišce. No, not blue fox, who just lost his tail. It was a very nice story. One fox, Hezká povídka. he enters this garden Přišla liška do zahrady, to get some nice food there. aby si tam dala něco dobrého k jídlu. But this garden was fenced by this sharp, A what byla to say this, oplocená. Barbed wire. Barbed wire. by this. Byla dobře oplocená. And when the owner of this garden, he just got him, and he started to run behind him. A ono tam spatřil ten majitel té zahrady a začal honit tu lišku. And at the end, he catch this fox, and A chytil ji as a nakonec. punishment, he cut his tail. A jako za trest jí vlastně usekl ocas. It was very simple for him. To When byla velká ostuda pro tu lišku. he went to his group, then Vyšel, other foxes, vyšel ze svojí they asked, sličkou, hey, what is happening with your tails? tak se ho tam ptali všechny lišky, co se ti stalo s ocasem. And he thought that if I say this, that somebody, he cut my tail, it is very same. Takže on si říkal, když jim řeknou, že mi ten ocas někdo usek, to bude strašná ostuda. That's why
he said to others, you know, tak jim řekl, víte I co, thought that so much. Last night I thought so much about this tale. Já jsem This minulou noc is not very good tolik looking. přemýšlel o tom ocasu a říkal jsem si, že to And není it is dobrý. really very uneasy. You can see, it is always showing. Pořád to překáží vlastně ze strany na stranu. That's why, to look beautiful, Tak abych vypadal krásně, I cutted this. tak jsem ten ocas přiznal. And I will also give you this advice that you should do this. Then Radím vám, udělejte to for taky. good and very beautiful. Some of them, they accepted. A někteří jako to přijmuli. But one fox was very clever. No, Jedna liška tam byla hodně don't chytrá. do this. A říká, By these nedělejte to. tails, we can make our balance. Ten ocas potřebuje, aby jsme By these měli tails, rovnováhu. we can, what you say, we can get free from these mosquitoes and all other insects. Můžeme se tím zbavit komárů a dalších Don't do hmyzu. this. To je Maybe he did užitečné. some mistakes and maybe he got this punishment. Možná udělal nějakou chybu a tohle je jeho trest, že nemá ten moc. That is also a nature of us. To je taky This story is from Aesop, you know? Aesop. Aesop story. Příběh Ezopu. And this is our nature. Tohle je naše přirozenost. If we have done any mistakes and we got punished and we did any mistakes and we are following some things, other things, Když uděláme nějakou which is chybu a jsme třeba normal, přistižení nebo potrestaní, uděláme něco, co then není v we pořádku, try to advise others, to provoke others. tak se to do snažíme ostatním same do toho as me. taky namočit a říkáme jim, že to je dobrý, aby udělali stejnou chybu. Že k tomu i provokujeme. Yes. This Niyamagraha, that's why it's very dangerous A to je for hodně one's nebezpečné sadhaka. pro sebe. Because when you will leave these activities, following the rules and regulations and following the scriptures, then you will destroy his bhajan. And when you will start to preach about this, provoke to others, then you will destroy others' bhajans. Protože když někdo přestane následovat ty usměrnění a pravidla, tak zničí svůj bhajan a když dokonce začne učit ostatní, aby to taky jako dělali špatně, tak zničí i jejich bhajan. And then Rupa Goswami has said, A pak Upadesamrit říká, Lolong. Lolong means greed. lolong znamená chamtivost. It's very dangerous. Tak to je hodně nebezpečné. How much we can get in our life. Kolik toho můžeme získat v našem životě? In scriptures, Chanaka, he said that Javat Hriyate Jatharam Tavat Satyam Hidehinam Adhikam Jo Himanyeta Shastena Dandamarhati. You can collect, you can accept such things Tam which říká, you exactly need for your že life. můžete přijmout kolik věcí, kolik vlastně právě potřebujete pro ten váš život. You have this right to get this. Máte dokonce právo to mít a přijmout If to. you want to get more, Ale jestliže chcete víc, that means you are trying to stealing others' property. když vlastně chcete mít víc, tak už to znamená, že chcete jakoby ukrást That means you are cizí thief. majetek. You are inviting the punishment. A tím už si vlastně říkáte oprost. Shastena dandamarhati. He should be punished. Takový člověk má být potrestán. When you will accumulate more than you need, Když nahromažďujete majetek víc, než kolik potřebujete, but if you this collecting properties and here lolo means great for the vishaya. Material enjoyment. No, not material enjoyment. Vishaya means vyšel the znamená properties, aisharyas, this all. Not only the material enjoyment. But there is very nice story. Je tam taky krásná povídka. When one devotee is collecting this, when one devotee is desiring for too much, Když nějaký odaný si přeje mít pure toho devotee, strašně then moc, there
needs is not for their material enjoyment. V případě, že je to jako čistý oddaný, který chce takhle shromažďovat, They will desire for this to do seva for tak on everyone. to vlastně neschromažďuje pro sebe, ale proto, aby to mohl zaměstnat ve službě. If we'll just remember the story of Srutadeva and Bahulasya. Jestli si pamatujete příběh Shrutadeva a Bahulasya, Both were the devotees, very nice and focused devotees of Krishna. byli dva oddaní, oba čistí a zaměření na One Krishnu. was very poor, Jeden z nich byl hodně chudý, such kinds of poor that sometimes you'll not get anything for taking foods or doing some things. on byl tak chudý, že nějaký dny neměl dokonce ani nic co k jídlu. And Bahulasya, he was the king A of Bahulasya the to same byl kingdom. král v tom samém městě. Both were living in Mithila. A oba žili v Mithile. Bahulasya was the king of Mithila, Bahulasya byl král and at the end of the city, na kraji města. Srutadev, Shrutadeva, a very poor Brahmana, he was living skutečně there. chudý brahman tam žil. They are very pure devotees, Oba jsou čistí oddaní, but their mood is not the same. ale jejich nálada té oddanosti není stejná. One is Dveshti Bhakta. Jeden z nich je Dveshti Bhakta. Dveshti Bhakta means he has no desire for material pleasure, To znamená, že on nemá žádný zájem some happiness, o hmotný some požitek, opulences, bohatství. and he's praying in that way always to Krishna, oh Prabhu, never Neustále give se me modlí such Krišně. kinds of happiness. Prosím tě, nikdy mi nedávej takovýhle druh vlastní štěstí. I don't want money, Já to nechci, I nechci don't want peníze, big house, nechci velký dům, I don't want so much food. nechci hodně jídla. If you want to give me some things, then you can give me more distress, Jestli mi chceš něco dát, tak mi dej víc more neklidu, poverty. víc chudoby, Yes, that will be very good for me. to bude pro mě dobrý. His neighbors, they ask, oh, Brahman, why you are always praying in that way? A ty jeho sousedi se ho ptali, prosím tě, Brahmano, protože se Everyone modlíš tímhle způsobem. Praying to Bhagavan to getting some things, this material enjoyment. Všichni se modlí ke Krišnovi, aby jim dal něco dobrýho pro užitek, tak se modlíš tak. For your family life, you need this. Pro svůj rodinný život přece potřebuješ něco taky. You are married, Jsi žena, you have your wife, you have family. ženu, máš rodinu, To protect them, you need some things. aby si mohl But you are ochraňovat, always potřebuješ praying něco. to get some distress, A ty se furt modlíš, to aby si měl get more poverty. klid, abys What? byl chudší. Proč? Then he said, you know why I am always praying like this? Víte, proč se takhle Because modlím? if I'll get this, all happiness, all this enjoyment, maybe by this happiness I can forget my Prabhu. Protože kdybych dostal to štěstí a ten požitek hmotný, tak by se Maybe mohlo stát, že bych Always I'll go with this happiness, zapomněl na with this svého pána. material enjoyment. Třeba by mě to úplně absorbovalo. Then maybe I'll not get a moment to think about my Prabhu. Mohlo by se stát, že That's bych nemyslel na svého pána. I don't want this. A to já nechci. But at the same time, the king, Bahulasya, A to samou dobu he had so much král Bahulasya, Aishwarya. ten měl tolik majetku. And he made a very nice temple A udělal krásný chrám inside of his house. ve svém domě. He made a very nice bed for Krishna. Udělal Krišnovi krásnou postel. And he arranged everything for doing Krishna Shiva. A přines tam vlastně všechno, co je potřeba, aby se And mohl he Krišnovi used to sloužit. always engage with Krishna Shiva. A pořád se zaměstnával v té službě. And then he was praying always to Krishna, oh Prabhu, A pořád se modlil. you gave me so much. Krišna, ty jsi mi dal But tak if you tolik. give me more than this, Ale když mi dáš ještě then víc, I can teach all the planetary system how to do Krishna Shiva.
Tak když mi dáš ještě víc, tak já můžu celý planetární Because you are systém not naučit, the ordinary one. jak dělat oddanost Krišnovi. You are the king of all planetary systems. Protože ty nejsi nikdo obyčejný, ty jsi král všech All the people has planetárních to know systémů. how to serve the king of all planetary A systems. všichni lidi by měli vědět, jak sloužit králi všech planetárních systémů. That's why I want more and more Aishwarya Já from chci you. víc a víc majetku. That is the difference To je ten rozdíl. between ordinary man and a devotee. To je ten rozdíl mezi oddaným a Devotees, they obyčejným want člověkem. this Aishwarya, this all things, to serve devotees and to serve Krishna. Oddaný chce ten majetek, ale chcou k tomu, aby mohli sloužit oddaným a And Mahaprabhu also give us this lesson, give this advice, is not? tu samou radu nám dává i Chaitanya Mahaprabhu. Není to tak? Jive daya name ruchi Vaishnava Shivam. Iha bhinna dharma nahi shuna sanatan. He said this, Sanatan Goswami Pad. That for Sanatan, dharma is nothing. Říká, že, If you go with the scriptures, you will find so many words is written there. protože když budete studovat ty písma, tak tam najdete But tolik you know- různých příkazů a pravidel. What is dharma? Ale víte, co je dharma? Dharma is love everyone, Dharma je milovat všechny, fix your mind to the name of Krishna,